Dobrý večer, je 18.01. Já si myslím, že můžeme začít. Vítám vás na dnešním webináři společnosti Ibis in Gold. Děkuji, že jste si na ní udělali čas. Mé jméno je Petr Kohoutek a a budu vás provázet teďka řádově v 45 minutama. Pokusím se vám v těch 45 minutách zprostředkovat informace o aktualitách. Já myslím, že ten měsíc byl hodně zajímavý a, a, a tak doufám, že vás to bude bavit, ta prezentace, a že vám nějaké informace zajímavé přinese. Tak já nasdílím obrazovku s prezentací kterou budeme používat. Každopádně teď byste měli vidět první slide prezentace. Na druhém na druhém slajdu, a teď se mi, jo, už se mi to hejbe, na druhém slajdu té prezentace jenom tedy připomej, připomínám, a už jsem to říkal, prezentaci nahráváme. A poprosím vás, abyste si v průběhu té prezentace nechali vypnutý mikrofony, ať se nějak navzájem nerušíme. Případně zvažte vypnout si i kameru, kdo byste ji měl puštěno, ať nám to nebere zbytečně data. A vlastně teď mě napadá, že by to byl i takový náš příspěvek k ekologii, protože čím méně dat, tím méně energie tenhle webinář skonzumuje. Tak, otázky klidně pište do chatu. Já ho teďka teda nevidím ten chat, ale kolegyně, která je se mnou tady na vysílání, tak případně může některé otázky zodpovědět a když ne, podíváme se na ně na konci. Dneska možná začnu trošku netradičně. Víte, kdo tyhle ty moje webináře sledujete, takže ten první slide bývá jiný, ale já vlastně se chci vrátit ke slajdu z předchozího měsíce, když jsem před měsícem měl tenhle ten webinář, tak jsem se zamýšlel nad tím, jaká asi bude inflace po té, co se započte do inflace leden 2024, protože jsme věděli, že za od ledna do prosince 2024, že inflace byla 6,9% ale že samozřejmě z té statistiky 12 měsíční nám vypadne leden, kde jenom leden 2023 byla meziměsíční inflace, tohle meziroční a meziměsíční v lednu byla 6. No to jsme věděli, že z té 12 měsíční řady vypadne a tady něco přibyne na konci. Já jsem odhadoval, že ta lednová inflace leden 2024 bude někde mezi 2 a 4 procentama, což by znamenalo, že inflace jakoby za 12 měsíců by byla 2,9 až 4,9. No a teďka před několika málo minutama jsem si dohledal na webu, samozřejmě já dneska byla zveřejněná ta lednová inflace, takže já už vím, jaká je, a jenom možná jsem si dohledal nějaký test, který říká, ukázalo se, že tempo inflace za leden je mnohem nižší, než se čekalo. Zpomalení inflace centrálním bankéřům zpětně posvětilo jejich nedávné snížení úrokových sazeb o výrazných 50 bazických bodů, k tomu se dostaneme. Konkrétně spotřebitelské ceny v lednu meziměsíčně vzrostly o 1,5 Já jsem jako si říkal, že to nejlepší, co nás může čekat, jsou dvě. Meziročně vzrostly ceny o 2,3. Já jsem si říkal, to nejlepší bude 2,9, nicméně bylo to méně, než čekal trh, který čekal právě zpomalení o 2,9. No tak my teďka na dalším slajdu už uvidíme, že opravdu jsem byl pesimista, že lednová, jenom jakoby meziměsíční lednová inflace bude nejmín dvě, ona je 1,5 a tudíž celoroční nebo 12 měsíční inflace není 2,9, ale je 2,3. To už jsme teda jako opravdu velmi blízko toho cíle centrální banky, ale na některém z dalších slajdů uvidíme, že tam jsou ještě některá ale pro budoucí vývoj té. Té inflace v Česku. Jo? Tak tady vidíme inflaci nejen v Česku a vidíme inflaci i v Německu, v Eurozóně a v Americe. No, a ono se nám to všechno nakumulovalo tady v jednom bodě, tak já vám jenom prozradím, že nejvyšší inflace aktuálně z těchto zemí je aktuálně v Americe. Kde je 3,1 A o tom budu za chvíli ještě mluvit, jaké je to mělo, to zveřejnění inflace, dopady. Nicméně, česká inflace klesla na 2,3 meziroční inflace, to znamená, že ten růst cen brzdí, není to deflace, pořád jako zboží zdražuje, ale už to není těch hrozivých 18 za rok, ale jenom 2,3 za rok. No a jsme aktuálně nejníž z těchto těch čtyř zmíněných zemí a aktuálně nejvýš je ku podivu Amerika, která sice ten vývoj jako měla poměrně a poměrně hladký a plochej, žádný takovýhle hupy tady, jenže pak tady ta jejich to zbržďování inflace jako e, přestalo. Jo? Najednou se plácají pořád kolem 3%, což se samozřejmě americkému Fedu úplně nelíbí. No, už jsem to zmínil, když jsem tady citoval ten text z internetu, že Česká národní banka snížila na svým posledním zasedání úrokový sazby o půl procentního bodu, už je to po druhý, co snižovala a jsme aktuálně na 6,25% ze základní úrokovou sazbou, což je stále teda nad Amerikou i nad ECB. Jo? A hlavně tím, že my máme nejnižší teďka inflaci a nejvyšší úrokové sazby, to bude velký tlak na to, aby na dalším zasedání Česká národní banka ty sazby poslala ještě níž, ale zase je tam další, ale okenem se ještě, ještě zmíním. Jo? Takže aktuálně sazby v Česku uh, už padají, uh, čtete určitě, že se i hypotéky už začaly zlevňovat, samozřejmě zase na úložkách. Banky už taky budou snižovat úroky, které klientům připisují. No, ČNB začala zvyšovat jako první, zvyšila největší a teďka snižuje zase jako první. FED ani ECB zatím sazbama na posledních zasedáních nehnuli, i když si myslím, že z hlediska ECBčka už by si to taky ten signál zasloužilo. Zejména proto, co uvidíme taky dál, a to je HDP. Nicméně, v loňském roce já už jsem v průběhu roku upozorňoval na to, že prostě se blíží doba, kdy koruna začne oslabovat. Jo? Tady to máme graf e, dolar versus koruna. No a my vidíme, že od přelomu roku už koruna e, oslabuje, už je ten dolar dražší a dražší. Vidíme, že aktuálně tady někde na přelomu roku jsme byli, já nevím, 22%. 20 nebo 22,30 za dolar. No a my jsme 23, 23, 40 možná už tady. Jo. Já teďka to číslo nevím přesně a myslím, že to není důležitý. Každopádně koruna začala oslabovat logicky, protože úroková atraktivita koruny začíná klesat tím, jak ČNB snižuje úrokové sazby. Tak prostě ta koruna už není tak atraktivní. No a zároveň ale to znamená, že veškerý zboží, který dovážíme a který je naceněný původně v cizích měnách, ať už je to euro, protože kolu, koruna klesá, oslavuje ji proti euru, nebo ať je to dolar, tak veškerý to zboží, který je takhle naceněný, my ho sem dovážíme a tady kupujeme za koruny, tak zdražuje. A samozřejmě, zdražuje i zlato v České koruně. Jo? Tak pro ty, co už mají zlato nakoupený, dobrá zpráva. Pro ty, co se rozhodujou, tak já si myslím, že pokud se jednou začnete přemýšlet o tom, nebo se rozhodnete investovat do čehokoliv nejen do zlata. Tak to není o tom, že budu váhat a říkat: hele, teď to roste, teď to nekoupím, hele, teď to klesá, tak ale já počkám, až to klesne na minimum. A pak to minimum netrefíte, minete, promeškáte a říkáte, je, ono už to zase roste, tak já počkám. Jo, Tak takovýhle lidi nezačnou investovat nikdy. Já si myslím, že investovat, prostě zač začít investovat, je roz a pak nemá, pak nemá, smysl otálet. Tak, zlato v korunách zdražuje. Když se podíváme, jak se to propisuje, tak tady vidíme, že od, to je myslím za tři, jo, za tři měsíce, za tři měsíce zlato v dolarech podražilo o necelá 3%. Ale tím, jak oslabuje koruna, tak zlato pro český investory v korunách za stejné tři měsíce, ale v koruně posílilo o 7,4%, takže v dolarech posílilo o necelý 3 a v korunách o skoro 7,5. To je výraz toho, jak koruna oslabuje proti dolaru a jak se tím zdražuje zlato. Vidíte, že ta křivka tady, on to vlastně jako hodně odpovídá tomu, jak, jak, oslabuje koruna, protože když se podíváte na ten dolar, tak ono tady jako na dolarové ceně zlata se tajle v té části od nového roku. Toho jako moc neděje, a, ale Tady v té koruně se to od nového roku takhle běží nahoru. A to je přesně to, co jsme viděli i na tom grafu. Jo? Od nového roku koruna oslabuje. A tak to přesně na, ty, na, na sebe ty grafy krásně. Pasujou. No, myslím si, že koruna dál bude oslabovat, má k tomu všechny důvody a je, je, to přirozený proces. My jsme tu korunu hodně posílili, nebo Česká národní banka tím, že dala úrokové sazby tak vysoko, jak jsou. A tím samozřejmě posílila korunu a o tom méně jsme si dováželi inflaci zvenku, protože samozřejmě zboží tím, když koruna posiluje, tak zboží zvenku je levnější. Mám silnější korunu, levnější zboží dovážím. Nicméně, když se podíváme na dlouhodobý trend koruny, my jsme teďka jakoby tady, kde je ta červená čára, no tak byly doby, kdy dolar byl výrazně dražší, že měli jsme dolar na přelomu tisíci letí až za 40 korun. Pak jako a pak jako byl dolar i levnější než dneska. Jo. Takže otázka je, kde je ten rovnovážný stav koruny a dolaru. A no ale myslím si, že prostě teďka uvidíme ještě oslabování, oslabování koruny, určitě. Jo. A jak bude ta koruna oslabovat? No. To je samozřejmě jako otázka, proč můžou nastat různý scénáře. Já jsem tady ty scénáře dva vlastně jako teoreticky, naprosto teoreticky si vymodeloval. Může být, že koruna bude dál snižovat svou úrokovou sazbu, či nebo bude snižovat úrokovou sazbu, až s ní sleze někam, a teďka neberte to, že to jsou 2%, ale někam prostě dolů, kde už se bude zdát Český národní bance, že už je to ta správná úroveň, kde držet tu korunu. Bude snižovat sazby a FED na dolaru je zatím snižovat nebude. No tak celou tuto tu dobu ta koruna by nějakým způsobem měla oslabovat, což by mohlo být poměrně velký oslabení a je otázkou, zda ČNB nepřijde v takovém případě s nějakou devizovou intervencí na podporu koruny, jo? protože asi úplně by nedávalo podle mě smysl jakoby přestat snižovat úrokový sazby a, a kvůli tomu, že oslabuje koruna, protože náš průmysl potřebuje a, levný úvěry a lidi potřebují levnější peníze, aby, aby ta ekonomika se začala rozjíždět. Uh, uh -huh. Takže by asi dávalo smysl, pokud se Český národní bance bude zdát, že koruna už je příliš slabá, tak aby použila nějaký devizový intervence, šáhla do svých rezerv, pustila do světa eura, dolary a, začla začala stahovat koruny k sobě, čímž pádem zvyšuje poptávku po koruně a zvyšuje její hodnotu, takže brzdí to oslabování. To by mohlo být v tomhle scénáři, to by mohlo nastat. No a nebo tady může být scénáři koruna ještě kousek oslab. Ale trefí se zhruba, a ono to může být plus-minus, do okamžiku, kdy začne i FED snižovat ty úrokové sazby. A že vlastně tady jsem to jako namodeloval, že jak FED, tak CNB e, vlastně snižují úplně jako stejně, jo? běží po stejné lince. No tak tady by ta koruna oslabovala, tady už by tolik oslabovat nemusela, protože úroková atraktivita klesla jak na koruně, tak na dolaru, jako by ruku v ruce. Ta koruna samozřejmě i ten dolar ve finále někde i to i, i to, i, to, euro přistanou na nějaký sazbě a nevím, kde ta sazba se bude pohybovat. A pak vlastně ve chvíli, kdyby byly všechny úrokově stejně atraktivní, ten úrok by byl stejný, no tak hraje druhou roli, hraje roli ten druhý parametr, který určuje sílu měny, že? a to je síla ekonomiky. Jo? Bohužel my vidíme, že spíš ta evropská ekonomika, včetně naší, Zaostává za americkou, za chvíli uvidíme k tomu nějaké číslo, tudíž se zdá, že pravděpodobně ten dolar bude, bude pro investory atraktivnější, bude silnější. Um, takže uvidíme, jaká, jaká bude ta vlna oslabování. Mohlo by se vlastně tady stát, že ve chvíli, kdy začne um, i FED snižovat sazby, my už budeme někde zakotvený, no tak zase by ta koruna měla začít posilovat, jo, protože zase klesá úroková atraktivita dolaru a ten úrokový rozdíl se zmenšuje. Jo. Takže může být, chvíli koruna oslabuje ještě, pak možná přijde na pomoc ČNB a trošku ji podrží, pak začne snižovat úrokový sazby i FED korun, Může se zastabilizovat nebo dokonce malinko posílit. Nicméně, finální, finální číslo někdy pro příští rok, já, já ho nevím. Člen by určitě něco předpovídá. Já si myslím, že je to ještě o něco horší, ještě o něco slabší koruna, než je, než je teďka. Což zase pro investory do všeho, co je, co je kotovaný v dolaru, znamená, že v koruně to aktivum poroste nahoru. Tak, No a vlastně já jsem si tenhle ten meziměsíční vývoj inflace, to jsou vždycky Inflace jenom za únor. No, oproti lednu se ceny zvýšily o 0,4. Inflace za březen, oproti únoru se zvýšily o 0,1. Jsem si tuto tabulku chystal, když jsem ještě nevěděl tu lednovou inflaci u nás a v Americe, ale schválně jsem tady znázornil červeně čísla, které jsou poměrně vysoký a který postupně se budeme v čase posouvat, tak budou z té 12-měsíční inflace vypadávat. Jo. A je vidět, že kdo má největší potenciál k dalšímu snižování inflace. No, je to eurozona a Německo, protože ta inflace únorová. Březnová a dubnová je relativně vysoká oproti tomu, co teď vidíme v lednu a pravděpodobně uvidíme v únoru. To znamená, když tady teďka řekněme v Německu by za únor se objevilo 0,2, zase stejně jako za leden, ale vypadne únor z 0,8, no tak jako plus minus o 0,6 procentního bodu, jako se ta inflace v Německu sníží. Takže jak, jak, jako největší potenciál snižování inflace teďka je mezi ročníma eurozona a Německo. Jo? Což znamená pro euro, že by mělo snižovat úrokové sazby. Naopak, my jsme ten potenciál teďka Hodně velký vyčerpali, ta šestka se tady škrtla, tady přibylo 1,5, dohromady teda za rok 2,3. Ještě nám vypadne jedna vysoká inflace 0,6, uvidíme, kolik bude únorová, ještě tam nějaký potenciál snížení a možná se trefíme do těch 2%. Nicméně, co se týče Ameriky, jo, tak oni tady, samozřejmě teď vypadlo 0,5% tady a přibylo tady tuším 0,2 nebo 0,3. Vypadne jim ještě 0,4, ale oproti těm číslům, který budou s inflaci vypadávat v eurozóně či v Německu, tak tyhle čísla jsou poměrně malý. Takže Amerika tím, jak má tu křivku plochou, tak ten potenciál snižování meziroční není tak velký. Takže když se podíváme na tohle, že vlastně Amerika má teďka největší inflaci ze všech těchto těch zmíněných států a ten potenciál jako kulitý srovnávací základně není tak velký. Když si uvědomíme, že HDP v Americe přes vysoký úrokový sazby je 3,1% v plusu a podíváme se na Evropu a na Česko, na Německo, kde jsme jako buď kladná nebo záporná nula jako v podstatě, kde HDP jako ne, nevyrostlo za poslední rok, no tak vlastně jako proč by Amerika měla snižovat úrokový sazby, když má největší inflaci ze všech těch zmíněných států, ale zároveň nejlepší HDP. Ona nepotřebuje podpořit HDP snížením úrokových sazeb, protože je dost vysoký. Navíc Trh práce v Americe velmi silný. lednový čísla ukázali, že vzniklo 353 tisíc nových pracovních míst a očekávání bylo jenom 185 tisíc, prakticky dvojnásobek. Jo, takže trh práce je silný, HDP nám jede a pozor, inflace má inflaci, máme dejš, než jsme čekali. Což znamená, že Fed, jsem, to jsem si říkal, než přišlo úterý, jako jo, úterý tohoto týdne. FED nebude s uvolňováním, nové měno, uvolňováním měnové politiky spěchat, nemusí. Inflace je vysoko, chce ji ještě snižovat, srážet těma vysokýma sazbama. HDP je dobrý a trh práce je dobrý, nepotřebují snižovat. Naopak koruna, euro, inflace poměrně nízko, HDP mizerný a potenciál na další snižování inflace poměrně vysoký, takže pravděpodobně půjdeme se sazbama dolů a budeme oslabovat proti dolaru. Tak to jsem si říkal, jsem si chystal tu prezentaci někdy o víkendu a pak přišel, přišlo úterý 13.2. 16 hodin odpoledne a Amerika zveřejnila svoji inflaci 3,1% trh očekával 2,9 a to je prostě velký rozdíl oproti očekávání trhu. Trh čekal, že bude 2,9 inflace a dovozoval z toho, že FED sníží v březnu poprvé úrokové sazby, i když jako nebyla na tom 100% schoda, ale bylo poměrně jako na trhu vysoce vnímaný, že v březnu FED sníží úrokové sazby. No, ale když se stalo tohle, teda tohle, místo tohodle a trh práce silnej, a HDP vysoký, tak s tímhle zveřejněním sázky na snížení saze v březnu padly. Jo? A tím párem úroková atraktivita dolaru si polepšila, respektive jakoby ta úroková atraktivita se prodloužila dál, protože snižovat sazby se budou pravděpodobně nejdřív v květnu v Americe. No Což obrovsky zdvihlo a, nebo změnilo náladu na trzích. Zdvihlo to kredit dolaru, zdvihlo to sílu dolaru. A teď se dívejte, co se stalo. Jo, 16, ono to nebylo 16, bylo to možná 15 hodin našeho tady času. Kurs eura vůči dolaru v obrovský pokles. Jo. Euro oslabilo. Koruna oslabila. Dolar prostě posiluje, je atraktivní. FED nebude snižovat, takže dolar je, je to ono, investoři po něm prahnou. Samozřejmě to samý S&P 500 oslabilo, protože dolar posílil, prostě potřebuju, dolar je silnější, potřebuju mín dolarů na to, abych si koupil S&P 500, S&P 500 oslabuje. Ono to můžeme vnímat úplně stejně jako ty měnové páry, které jsou tady, jo? Prostě jakoby za kolik korun si koupím dolar, dolar je atraktivní, potřebuju víc korun, abych si koupil dolar. Jo? a tady naopak dolar je atraktivní, potřebuji mín dolarů, abych si koupil index S&P 500. A samozřejmě úplně to samé zlato. Jo. Zlato s dolarem to je úplně stejný jako měnový pár. Jo? Kurs dolar zlato. Když dolaru se snižuje úroková atraktivita, roste zlato, protože zlato v podstatě víme, že historicky dělá zhruba 7% ročně, no a já když mám 7% jakoby úrokovou sazbu na dolaru, tak je to jednak jedný, no tak proč bych spekuloval ve zlatě, když si můžu uh, uschovat peníze do dolaru, jo. A ve chvíli, kdy klesá atraktivita dolaru, uh, tak jako zlato začíná vyhrávat a je dražší a dražší v dolaru. No a tady se stala opačná věc, dolar se stal ještě atraktivní na nějakou dobu, no a a cena zlata poklesla. Poklesla po dvou měsících zpátky pod 2000 dolarů za unci. Nicméně tuším, že dneska uh, už je zpátky nad dvěma 2000 dolary. Jenom takhle možná, jestli se mi to povede rychle tak, jak mluvím najít, tak tuším, že jsem dneska viděl, že je přes 2000 dolarů za unci. Tak tohle se stalo. Vidíte, že ten trh zareagoval úplně jako, úplně jako ukázkově vzorově přesně na to, co, co znamená zveřejnění inflace v Americe. A zároveň to ale říká, že ty trhy vlastně už trošku předvídají nastavením těch cen těch měnových párů, ať je to koruna, dolar, ať je to euro, dolar, ať je to S&P 500 dolar, nebo ať je, to, ať je, to, zlato dolar, protože prostě si říkal, úrokový sazby se budou snižovat, tak cena je nastavená někde, no a oni se nebudou, oni se jako to snížení se odsunulo o dva měsíce a tak ta cena, cena prostě šla dolů. Já tady se snažím, a já to asi teďka googlem, to bych se nesoustředil na to, co říkám. Tak nicméně, Cena v dolarech za pět dnů, cena zlata, klesla o 2,13%. No ale pro českýho investora, protože zároveň oslabila koruna, tak vlastně cena zlata zůstala na stejný hodnotě, 0,9 promile, jo? necelý jedno promile. Takže to je vlastně nula. Jo, ta cena se tady vlastně odsucem za těch pět dní prakticky nehnula z toho důvodu, že sice v dolarech zlato oslabilo, ale zároveň oslabila koruna proti dolaru a, a, a ten měnový jakoby pár koruna zlato zůstal, zůstal zachovaný. Takže takhle to funguje a já když jsem opravdu viděl ty grafy, tak, tak nejdřív jsem nevěděl, co se děje a začal jsem googlit a protože takovýhle, takovýhle prostě pády to není obvyklý, tak jsem začal googlit a, a zjistil jsem, že prostě je to vyhlášením, vyhlášením inflace a, a změnou očekávání, kdy FED bude snižovat sazby. No FED přesto jednou ty sazby snižovat bude, bude to pravděpodobně v letošním roce, pokud se nestane nic zvláštního zase, a to už jsem říkal minule: pokud se nestane nic zvláštního, tak asi březen. Tak teď to vypadá, že pokud se nestane nic zvláštního, tak květen. Ale jednou ty sazby dolů půjdou, protože prostě nelze držet dlouhodobě a, a neob, jakoby neospravedlnitelně vysoko a tu úrokovou a tu sazbu. Takže jednou začnou klesat i ty sazby Fedu. Po jaký trajektorii, to už jsme si ukazovali, to já nevím, jak, to, jak ty dvě trajektorie snižování úrokových sazeb koruny a dolaru se potkají. Nicméně ta koruna prostě proti dolaru má ještě potenciál oslabovat. Pokud ji na nějakou dobu podrží ČNB devizovými intervencemi, může, ale to, to, to nemůže trvat ty devizové intervence věčně. A takže to oslabování bude záležet na načasování snižování, sazeb, ale hlavně taky na vývoji ekonomiky a bohužel tady to už, co jsem říkal, ten smajlík je zamračený nad evropskou a českou ekonomikou. Viděli jsme, že HDP nám na rozdíl od Ameriky prostě neroste a to oslabuje no to samo o sobě ty měny oslabuje, protože vlastně měnu je to ne, možná nejlíp na papírové bankovce, si to můžeme i představit. To je vlastně dluhopis. Jo. 100 koruna česká je dluhopis, dluhopis českého státu, dluhopis takzvaně na zavolanou. Když zavolám, když tu 100 korunu někde položím, tak za ní mám dostat nějakou protihodnotu. No a dluhopisy standardně že mají dvě komponenty. Riziko a kupon. No a u toho, u těch měn, jo, u těch peněz je to podobný. Že? Kupon znamená, výnos, úrokovej, úrokovej, výnos, no a to riziko, ta, ta síla nebo nesíla té měny, to je daný sílou nebo nesílou ekonomiky a jak říkám, bohužel ta, ta, evropská ekonomika teďka úplně na tom není dobře. No, takže a pak samozřejmě tady ten druhý nebo ten měnový pár dolar zlato, jo, a jak už jsem říkal, ve chvíli, kdy klesá úroková atraktivita dolaru, roste cena zlata, protože jeho úroková atraktivita je tak nějak historicky známá, že je někde kolem 7%. No a když na dolaru je nastavená úroková sazba, úroková atraktivita aktuálně na 5,5, tak je to jenom o 1,5% bodu pod tím, co obvykle dělá zlato. A zlato je volatilní, ten dolar tolik ne, tak spousta investorů dá radši peníze do dolaru než do zlata. Ale ve chvíli, kdy ten dolar přistane někde třeba na dvouprocentní úrokový sazby a tudíž ta úroková atraktivita je nízká, tak najednou proti těm 7%, který na střední a dlouhodobých horizontech můžu dělat na zlatě tak um, tak to zlato začne být toto zajímavější a samozřejmě na ten americký dolar jsou jsou navázané i americké dluhopisy a jejich výnosy uh, a tak dále to všecko se to všecko se jako společně ovlivňuje a promítá, ale když budete googlit a hledat a najdete si vztah dolaru a zlata, tak vidíte, že když posiluje dolar, klesá zlato a obráceně, když klesá dolar a ta jeho atraktivita tak tak, tak zlato roste. Tak. Takže takhle asi v krátkém horizontu si myslím, že prostě ten vývoj bude takový, že cena zlata má teďka i v těch dolarech našlápnuto na růst a koruna má spíš našlápnuto na oslabování a tudíž zlato by mělo v české koruně poměrně zajímavě růst. Nicméně, neříkám tady teďka finanční poradenství. Je to můj osobní názor založený na nějakých scénářích a na nejpravděpodobnějším z těch scénářů. Takhle si to já myslím, takhle to vidím. Takhle si myslím, že je to nejpravděpodobnější vývoj, ale jaký bude to ukáže, uh, ukáže prostě až čas. A teďka se ještě takový zamyšlení, vlastně, uh, my všude připomínáme, že zlato je investice na nějaký střední až dlouhodobý horizont, řekněme 10, možná lépe 15 a více roků. Takže vlastně, co se bude dít se zlatem, se zlatem v následujícím roce pro mnoho investorů není příliš zajímavý. Samozřejmě je to zajímavý pro ty, kdo chtějí ještě dál nakupovat. Um, ale ono je otázka, jestli jako to, že letos zlato pravděpodobně poroste, by mi mělo zabránit v nákupu, protože když přestanu nakupovat, tak za pět let můžu zjistit, že to zlato je ještě výrazně vejš a to pravděpodobně se stane. Pak je to samozřejmě zajímavé pro ty, kdo by možná už přemýšleli o tom, že zlato drží dostatečně dlouho a chtěli by prodávat zlato, No, tak tam bych se zamýšlel nad tím, jestli ještě chvíli nepočkat, než se svého zlata zbavím. No, ale a zase není to finanční poradenství jen můj názor. No, a pak ale pro většinu investorů, tak ti se dívají do velké vzdálenosti, do velké budoucnosti a tam spíš než nějaké turbulence aktuální v HDP, v zaměstnanosti, v, v úrokových sazbách, tak pro ně je důležitá. Ta dlouhodobá budoucnost. A já tam, jako v té dlouhodobé budoucnosti, spíš než cokoliv, co by mělo zlato v jeho růstu dalším brzdit, tady je trajektorie od roku 1971. Vidíte, že ten růst je tam velmi, velmi výrazný. Jo? v roce 71 stála unce zlata 35 dolarů, dneska stojí přes 2000 dolarů a když bych si to chtěl hodně zjednodušit, tak řeknu, že za 50 let narostla prakticky na 50 násobek ta cena zlata, jo, zjednoduším lito. No a já tam v té dlouhodobé budoucnosti spíš vidím příznaky Věci, který zlato podporují, než který zlato sráží. a pojďme se na ty věci věci podívat. Z dlouhodobého hor horizontu a geopolitický pření, který se vyostřuje, tak samozřejmě vždycky při vyostření té geopolitické situace zlato je vnímaný jako bezpečný přístav a, a investoři a, cílej nebo směřují k tomu, umístit víc prostředků do zlata a třeba stahovat svý investice z jiných aktiv. Jo, typicky bohužel, jako uh, už jsem slyšel příběhy lidí, kteří před uh, pár lety koupili levní byty na Ukrajině, tak kdo je stihnout zase prodat a, a, a přesunou třeba peníze do zlata, tak, tak měl kliku. Kdo, kdo ne, tak to je to je samozřejmě špatný. Jo. Takže to je jenom taková ukázka, kde ta geopolitika mění rozhodování, rozhodování investorů. Jo. Samozřejmě akcie ukrajinské a tak dále. Ehm. Tak, tak prostě to geopolitické napětí vždycky trošku brzdí v tom rozletu směrem do těch území, kde ty třenice vznikají. Deglobalizace. No myslím si, že jednoznačně jsme na té trajektorii. Ta trajektorie globalizace se otočila a jsme na trajektorii deglobalizace. Čína, Rusko, Amerika jsou to takový ty vyhlášení jako America first a, a China first a tak dále. A, a mm, v podstatě už už vidíme i ty, i, i ty trendy jakoby embargování nějakých technologií, kde eh, je snaha, aby americké technologie nemohly používat Číňaní, k výrobě čipů a podobně. To vlastně v období té globalizace eh, tady nebylo. Nebo bylo v minimální míře, a to pomáhá samozřejmě ekonomice, protože když vyvíjíte čipy pro celý svět na jednom místě, je to levnější, než když je teďka budeme vyvíjet na místech třech. Deglobalizace vždycky je zase trošku brzdou ekonomiky a to nutí investory přemýšlet kam jinam, než třeba do akcí dát svý peníze. Demografie. No, vidíme, že ta demografická křivka, ona nám nebude dělat problém jen v těch důchodech, o kterých by mohla být další celá přednáška, ale samozřejmě, když nemáte mladý, mladý dynamický lidi v ekonomice, no tak ta ekonomika prostě chřadne. A nám bohužel populace stárne, a to bude znamenat další trošku překážky prostě pro ten ekonomický růst. Energetika, to už se týká spíš jen Evropy, ale bohužel vidíme, že prostě omezování výroby energií Vede k energetické chudobě, k energetickému nedostatku. A když já přemýšlím o tom, jako kam dát peníze třeba do akcí, tak si myslím, že je energetika důležitým ukazatelem a přemýšlím o tom, že chci dát peníze do oblasti, kde energie je energie dost a je levná. to zrovna teďka Evropa se nezdá být tím správným místem. A zase pro spoustu lidí to může znamenat, že budou přesouvat peníze jinam, třeba z evropských akcí do zlata, když jsme tady u zlata, protože nechtějí přesouvat třeba peníze mimo kontinent, nechtějí do amerických akcí, nechtějí do čínských akcí, zase jim to daleko, tak budou hledat alternativy, a alternativy třeba právě ve zlatě a samozřejmě jsou tady další alternativy. Jo? Ale jenom tím ukazuju, že všechny, když se rozbíjejí tyhle ty věci, které jsou za těma odrážkama napsané, tak tak to samozřejmě podporuje, podporuje zlato. Stejně tak jako regulace, ty ekonomice nepomáhají, brzději inovace často, vidíme ten příběh umělé inteligence, kde já jsem někde teďka slyšel dobrou, dobrou hlášku, Amerika inovuje, Číňan kopíruje a Evropan reguluje, tak myslím si, že tohle bohužel se, bohužel se nám děje ty regulace nás brzdějí. Vidíme, že prostě výdaje na umělou inteligenci v Evropě směřují spíš do její regulace, než do jejího rozvoje a tak dále. A, a, a v Americe a, a na východ od nás se to takhle úplně neděje. Sama inflace samozřejmě zdražuje zlato, protože ve zlatě je hodně energie, no a když energie, ceny energií rostou, tak přirozeně musí růst cena zlata, stejně tak, jako když roste cena práce, a my víme, že výplaty prostě průběžně rostou. No a, a ve zlatě je nejen energie, ale i práce a doprava, a to jsou všechno komponenty ceny, které průběžně zdražují s inflací, a tudíž zlato a taky zdražuje minimálně tu inflaci Kopíruje. No a poslední, co jsem si tady vypíchnul, nabídka poptávka. Já si nemyslím, že poptávka po zlatě by měla potenciál klesat, a, protože prostě my ty elektroniky, kde jsou pozlacený kontakty, chceme spoustu, my jsme na zlato zvyklí, a, ať už to jsou šperky, a, investiční zlato a tak dále. Šperky, investiční a technický zlato, v podstatě to můžeme takhle rozdělit a, a tam nevidím jako a, důvod snížení poptávky na... na pak na straně nabídky samozřejmě těží se čím dál míň vydatní ložiska zlata. Ty vydatní ložiska docházejí, otvírají se míň a míň vydatný a to zdvihá zase cenu těžby toho kovu a samozřejmě pak jeho finální cenu pro, pro uživatele, spotřebitele nebo investory. Každopádně všech těchto koukám na to, sedm odrážek směřuje k tomu, že investoři hledají bezpečný přístav pro peníze čím dál častěji ve zlatě, protože zlato je prostě považováno, jak se to americky krásně říká, safe heaven, u nás spíš říkáme asi ten bezpečný, bezpečný přístav. Jo. A Celo, celý tohle to vlastně, co jsem tady teď říkal v tom dlouhodobém horizontu, je krásně schrnutý v něčem, co si můžete vygooglit, jmenuje se to Exterova pyramida, je to určitá teorie, která říká, že postavíme takhle pyramidu na špičku, dolů dáme ty nejbezpečnější aktiva, kterých ale je málo na světě a nahoře jsou ty méně bezpečný, kterých je hodně. Jo, když si to uvědomíte, tržní kapitalizace akciového trhu celosvětově tuším někde kolem 100 bilionů dolarů a tržní kapitalizace zlaté je 10 bilionů dolarů, takže 10x míň. Jo, ale to zlato je považované za bezpečný přístav, 6000 let s ním tady žijeme 6 000 let přenáší bohatství lidem v čase a prostoru a víme, že bohužel v některých temných období dějin i zlato zachraňovalo životy. No a vlastně tuhle tu pyramidu krásně eh, popsal to fungování. Louis Johnson, kdy, když se to pokusím přeložit do češtiny, říká, a určitě jste někteří z vás lepší eh, angličtináři, ale tak říká, že když nebezpečí vystrkuje růžky, tak masa kapitálu utíká z rizikovějších, z rizikovějších aktiv, těch rizikovějších nahoře, aby se nadspala do těch mnohem menších, ale bezpečnějších aktiv, no což samozřejmě zvyšuje cenu těch bezpečnějších aktiv. Jo. Když si představíme, že tady někde je trh velikosti 100 bilionů dolarů a tady je zlato velikosti 10 bilionů dolarů, tak kdyby se dodatečný, kdyby 10% akciového trhu se rozhodlo, že se chce nadspat do zlata a přineslo sem dodatečných 10 bilionů do toho samého množství zlata, no tak zlato by teoreticky muselo stát dvakrát tolik, než stojí dneska. Jo, já si nemyslím, že v dohledné době několika jednotek roků bude zlato za, řeknu, 5000 dolarů. Ono jednou za 5000 dolarů na unci bude. Teď bych to spíš viděl, že prostě se budeme pomalu šplhat k nějakým 2200, 2300 dolarů za unci. Ale i tak to je krásný nárůst a, pokud to tak bude, tak se potvrdí vlastně, ten, ten klasický růst zhruba 7% ročně, nebo v těch míň v těch méně klidných dobách, v těch dobách, kdy uh, opravdu tyhle ty věci, těch sedm odrážek se nějakým způsobem je porouchaných a rozbíjí se a je pro jiný aktiva uh, nevhodně nastavený tyhle ty, tyhle ty, věci, tak samozřejmě to útěk do zlata, pak v tom zlatě může ta výnosnost být i, i vyšší. No. no a když se podíváme, jaká teda vlastně ta výnosnost je za uh, posledních deset a posledních 25 let. Na kolika násobek se zlato vyšplhalo za? Tak teďka tady za posledních 10 let, pokud by klient 5 let nakupoval zlato a pak ho 5 let držel, to znamená průběžně 5 let nakupoval, pak 5 let už nic nenakupuje, ale zlato jenom drží, že začal nakupovat před 10 lety, 5 let nakupoval a teď po 10 letech se kouká a vidí, že hodnota zlata se Zdvihla na 1,65 násobek toho, kolik do něj on uložil peněz. Jo. Takže ta hodnota mu narostla o 65 za 10 let. Pokud by před deseti lety jednorázově nakoupil a pak už nic nedospořoval, teď po deseti letech, konkrétně na přelomu ledna a února letošního roku, jo, já to dělám každý měsíc, posouvám tu statistiku o měsíc tak by se podíval a vidí, že hodnota jeho portfolia vzrostla o 52% oproti tomu nákupu před deseti lety no a vidí že inflace je, z zdvihla ceny zboží o 49 takže teda tady ta ten desetiletý horizont při jednorázovém nákupu jen tak tak jako udržel inflaci, to si přiznejme, ale zároveň si připomeňme, že ten klient začínal nakupovat v roce 2014 v době, kdy zlato korigovalo na konci hypoteční krize. Rok 2014 nebyl určitě úplně ideálním obdobím pro jednorázový nákup zlata. Jo? Přesto inflaci zlato od té doby překonalo, ale samozřejmě pokud nakupoval průběžně, tak na tom byl líp. Nicméně, když se podíváme na 25 letý horizont, no tak zlato při jednorázovém nákupu znásobilo svoji hodnotu sedmkrát, a index SP 500, včetně uh, reinvestovaných dividend, znásobil svoji hodnotu, jo, zlato tím pádem dělalo 8,1 ročně. Index SP 500, včetně reinvestice dividend, znásobil svoji hodnotu na šesti násobek za 25 let, jo, po jednorázovém nákupu a dělal 7,5 ročně. To všechno jsou nádherné výnosy. A výrazně výrazně přebyly inflaci. Jo. Tady jenom připomínám, je za posledních pět let, z těch deseti let ta polovina byla s tou brutální inflací. Za, za posledních pět let je úhrná inflace 40%, to znamená, jako tady ta čtyřka, ta je za pět let za polovinu té doby, A až tady ta devítka, těch 9% je za, za těch prvních pět let. Jo. Od roku dva. 14 do roku 2019 inflace uhrná 9 jo. No, to takhle nemůžeme říct součtově, ono se to násobí, jo. Ale jo, ta inflace za prvních pět let byla klasicky jako nízká, taková ta normální, no, ale pak těch dalších pět let bylo 40%, což je brutální inflace. A ještě ten nákup byl udělaný v době, kdy zlato klesalo po hypoteční krizi. Tam v hypoteční krizi vystřelilo na trojnásobek a pak část těch zisků odevzdalo. I přesto, že se sešly takovéhle dvě nepříjemné věci, tak to zlato překonalo inflaci. No a na na tom 25 letém horizontu, kde ta inflace už jako by těch posledních pět let v tom nehraje až takovou roli, tak vidíte, jak okolik hodně tohle je vlastně výnos nad inflací. Tohle a tohle je výnos zlata a výnos S&P 500 nad inflací že krásné výsledky u obou těch aktiv, a ono, když to dělám měsíc po měsíci, tak někdy se to střídá, někdy je na tom líp S&P 500, někdy je na tom líp zlato, takže jako já bych ne, nebazíroval na tom rozdílu tady vlastně ve zhodnocení, jo, rozdíl je půl procenta ročně ve zhodnocení o půl procentního bodu, jo, to, to, to prostě z hlediska dlouhodobého my nedokážeme nějak predikovat, jak to bude dál, jo, my si to můžeme vzít jen tak jako indikativně. No a ještě jsem si dal práci s tím, abych očistil jak zlato, tak S&P 500 o náklady, takže tady jsem odečetl spread na zlatě, tady jsem odečetl nějaké management fee, ono samozřejmě záleží, kde byste to S&P 500 nakoupili, jestli přes nějaký ETF nebo přes nějaký český nástroj, tak samozřejmě ty rozdíly v, tý, v tom management fee budou velký, a tak já jsem byl jako milosrdný a dal jsem tam jako na, na to, kdybyste to kupovali v Česku, tak nízký management fee, a, ale stále ten čistý výnos očištěný od tyhle náklady, případně od tyhle náklady, tak zůstává u obou těch aktiv vysoko nad inflací. Takže zlato se, když to schrnu, nemá za co stydět ve svých výnosech proti jiným aktivům, jo, tak často zmiňovaný S&P 500 a tady dokonce včetně reinvestice dividend, což jako férově musíme tak udělat, protože zlato dividendu nenese, má to S&P, ano, Uh, takže zlato se nemá svým výkonem za co stydět, to je první věc. A druhá věc je, že všecko, co si teď dovedu představit v různých scénářích, tak ukazuje na to, že zlato by před sebou teďka mohlo mít velmi zajímavý, velmi zajímavý období. Tak. To je všecko z té prezentace, tuším. Uh, já tu prezentaci teďka, teďka schodím, ať na vás vidím. A Podívám se do četu. V četu nic nemáme, neboli nastává okamžik, kdy si prostě puste mikrofony, pokud se chcete na něco zeptat, nebo pokud samozřejmě chcete komentovat to, co jsem říkal, souhlasíte, nesouhlasíte, vidíte to jinak, váš nejpravděpodobnější scénář je jiný. A proto tady vlastně jsme, aby jsme ty informace sdíleli, aby jsme pro Klienty byly lepší, chytřejší, nachytřili se navzájem. Případně pokud tady je nějaký klient, tak, tak aby i on jako se nějakým způsobem nachytřil. A to, to nejen ode mě, ale i od ostatních. Takže pokud máte dotazy, připomínky, návrhy, puste si mikrofon a, a, a prosím, řekněte nám je. Tak formálně se s váma rozloučím. Přeju vám. Děkuji vám za pozornost, přeju vám pěkný večer a přeju vám, ať se daří ve všem, co děláte, ať, se zdra, ať jste zdraví a, a, a užijte si ještě dnešního večera.